Takže čau lidi a my jsme se pro vás zase rozhodli natočit takovej let's play na místo, teď si budeme jako dělat místo na dům a potom druhý díl bude o tom, jak prostě budeme stavět ten dům. Takže teď předávám slovo Tombikovi. Tak čau lidi, tak teď jdeme s Hopem vzít trochu hlíny a udělat schody dolů. Jsme ve vzduchu, protože jeden hráč, který měl extra VIP, tady udělal ostrůvek a nastavil jsem warp. Tak my se budeme snažit udělat schody. Takže já bych šel do shopu koupit lopaty a nějaký dřevo. Tak jdi. Teďka tady mezi tím půjdu kopat trochu hlíny a ať můžeme udělat i schody. Mi to vyhodilo. Fakt? Jo. Jsi to neviděl v chatu? Já jsem se ho vypnul. Já ho mám radši vypnutý, víš? Já ho mám je normálně vypnutý. No, mám 22 hlíny, ukoukneme se. Takže bych to dal na nejnižším bodě, což je tady. A modlite si, že nespadnu, jo? Takže jsem tu, i se schodama. Jo, máš A schody dřevo. koupený? Jo, a lopata je taky koupená. Dej warp hore. Počkej, tady ti vyhazuju pár dřev. Jo, dík. Jo, kolik si jich Ti jdu vyházet schody. A hozu. tak víš co? Já Jsme jsem si- do toho dal všechny moje peníze. Jo, to už stačí, já už mám plný inventář. Jsme si... To já podám. A to je debil. Dej pak bock. Dej bock. Dej ti to tam, kde jsi umřel. Nedá. Nemá si... Jo, já mám si sekeru. Sakra, ale dřevěnou. No. Jo. Pomoc mi udělat ty schody taky. Jo, počkej. Jestli spadne, je to v prdeli. To ty daj, no. Jo, já taky mám spad. Počkej. Hlavně do mě nestrčí, jinak jsem mrtvý. Pojď udělat schody, tobě jdou líp. Tobě jdou líp udělat ty schody z dola. Já jdu zatím, jdu těžit hlínu a ty udělej ty schody. Jo? Nějak dobře jsem se dostal dolů, ale zbylo mi jen půl srdíčka. Tak. Takže... Trůl, Au, mě zabíjí pavouk, au, ne, skeleton. Dej rychle spávem. Ne, já na spawn nechci. Udělal jsem craft bugit. Craft bugit, cože? Craft bugit, co to bylo? Pracovní stůl, mám to v češtině. Hodil by se den. Hodil, no. Aha, admin. On je tady Cože? On je tady na Zocraft, že dal den. Jo.
A nikdo se o to neprosil. Tím líp. Přesně. Dělám truhlu a tam budeme dávat všechny věci. Jo. Dělal jsem 5 truhel a tam dáme všechny věci. Máme 3 kovadliny, jak jsme si to předtím předehráli. A já jsem byl. Já spát. Angels? Ne. Nejsem nahoře, já jsem dole. Já ti to říkám. No, nějak takhle. Tady jsou ty truhly, já do toho jdu naházet. Naház do toho všechny věci, které zatím nepotřebuješ. Takže ty děláš schody, takže potřebuješ skoro všechno. Jo, potřebuji skoro všechno. To je přece jasné. Ne, tohle. Oh fuck. Až budou ty schody, tak mi řekni. Jo, na co vůbec potřebujeme ty schody? Aby jsme mohli jít dolů a nahoru. Tamhle je voda, takže vím, jak jít dolů bez toho, ale je to riskantní tam skákat. No, prostě ať můžeme jít nahoru a dolů, až nepůjdeš mít, to řekni. Nekoukej se dolů, jinak se zblázníš. Jo. Proč? Prostě se nekoukej dolů, Dobrý. protože to je strašná výška. My náhodou nespadl, se mě bojíš. Přesně. Fakt se nekoukej dolů, prosím. Neboj. Spadne, že budeš mrtvý, já ti věci zachraňovat nebudu. Jo, dvaje. Opatrně se tam jdem kouknout. Ne, radši ne. Fakt, nekoukej se. Ježiš, jo. Ne. Jdi se bodnout. Tak já už jsem se bodnul. Lopatou? Jo, přesně. Už to máš. To bolí, když se bodnu. Už to máš. Ne, ještě ne. Já i rychleji zastínu zarovnat tohle. Jau. Ale už budu skoro nahoře. Mhm. Jsem u jednoho vrcholku. Už se dělal ty schody. Ne. Jak dlouho? Za chvíli. Ok. Za chvíli to bude. A tam asi někdo staví baráček dole.
Takže, hele, schody už jsou hotový, akorát tam musím ještě dát schody. A bude to. Co to Okay. mele? Schody jsou hotový. No, je to ze dřev, ale ještě tam musím dát ty schody. Jinak cesta je hotová. Čekejte, já si jdu... Já jdu na chvilku pryč. OK. Takže tady lidi vidíte, jaká je práce dělat schody do takové vešky. Och jo. Už budou schody. Tak, lidičky, jsem tady. Já už schody budu mít položený. Tak. Už jsou položený. Tak já jdu. Krásně si udělal. Že jo. Promiňte, já jsem musel, tak promiňte za to, že se to stálo na jednom místě. Takže lidi, já jsem natěžil díl a teď budeme vypalovat díl. A budeme mít asi domeček z cihel. Asi určitě. Počkejte, já si jdu rozsvítit. Už je docela tmá, my to nenatáčíme ráno. Přesně. Máš plec? No. Hele, Mese, my tu máme 3 kovadliny. Jo, ty mám já. Ty jsem měl v inventu já. Jo. Kde jste ten díl vypálil? Já jsem ho natěžil a já už jsem to jako dal, já už jsem ty briky měl díl, jo. Ale teď jsem pár dílů vypálil a mám z tohohle briky. Já už vím, kde. Ve městě, jak tam máme tu veřejnou pec. Jo. Jo, tam. Je to nejlepší, Je, no. když tam máš veřejnou pec. Ale mohli bychom si udělat svojí, viď. Ale nemáš náhodou u sebe jeden krump? Jeden krump. Koukni se do inventáře. Nemám, sorry.
Tombiku. Tohle je pro dnešek, bych tak řekl, všechno a pokračování bude příště, tak ahoj.